Na jihu Čech přibývá pacientů s cukrovkou, nemoc se dá zjistit jen vyšetřením krve. Žáci jihočeských základních škol a gymnázií se utkali v halovém pětiboji všestrannosti. Nový zážitkový areál v Selibově na Písecku láká děti a rodiče nejen na pohádky. Jsme rádi, že jste s Jihočeskou televizí i dnes jsme pro vás připravili zprávy. Nemocných cukrovkou přibývá. Na Jihočech má problémy s touto nemocí bezmála 60 tisíc lidí. Cukrovku u pacientů odhalí jen krevní testy. Diabetologové nejen v Českobudějovické nemocnici řeší hlavně prudký nárůst onemocnění cukrovkou druhého typu. V přízemí interny Českobudějovické nemocnice funguje diabetologická ambulance. O vyšetření je tady velký zájem. No, denně přijde někdy až 35 lidí. Pacienti zpočátku vůbec netuší, že mají cukrovku. Lékaři to zjistí jen vyšetřením krve. Diabetes mellitus neboli cukrovka je velice závažná nemoc, protože tato nemoc nebolí, nemá žádný příznak. Bohuslav Šandera se před 7 lety dozvěděl, že má cukrovku druhého typu. Ta trápí 85% z téměř 60 tisíc pacientů. Slinivka břišní nefunguje tak, jak by měla. To znamená, že si sice inzulín vyrábím, ale že ho vyrábím tak málo, že mi to nestačí a paní doktorka mi musí dát tabletky, aby mi to stačilo. V případě pana Šandery určitě tady byla genetická zátěž a nadváha. Pacient dostal léky, ale hlavně musí změnit své návyky. Prý bych měl omezit jídlo, no a pohyb. Ten pohyb ten dělám tedy. No ale s tím jídlem je to horší. Na kontroly do nemocnice chodí jednou za 3 měsíce. Lékařka sleduje hladinu cukru v krvi. Diabetici jsou totiž ohroženi pozdějšími vážnými komplikacemi. Tyto pacienti mají daleko častější infarkt myokardu, v daleko dřívějším věku. Tyto pacienti mají daleko častější a 4x častější cévní mozkové příhody. Nejohroženější jsou lidé s nadváhou. Cukr není jen ve sladkém, ale i v chlebu a mase. Důležitá je hlavně dieta. V prvé řadě to chce omezit kalorický přísun a potom zvýšit fyzickou aktivitu. Já jsem dlouho byla na dietě a to jsem měla tak kolem těch 6 a teď si to držím, ale musím brát jeden prášiček. Problém je v tom, že přibývají pacienti nižšího věku s cukrovkou druhého typu. Do ordinací diabetologů přicházeli dřív lidé na 60 a 70 let. A teď už přichází děti těchto pacientů, kterým je 35, 40. Menší část pacientů, zhruba 15%, má diabetes prvního typu. Takoví lidé si musí píchat inzulín, jinak by zemřeli. Problémy s cukrovkou má na jihu Čech každý 10. člověk. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Město Vimperk vyhrálo soutěž Jihočeské třídění 2015 v kategorii měst nad 7 000 obyvatel. Ročně tak každý z nich vytřídil v průměru 28 kg papíru, 18 kg plastů a 11 kg skla. Město za vítězství dostalo 24 000 korun. Za peníze koupí další 3 nádoby na tříděný odpad a 5 nových laviček, které budou umístěny na nábřeží řeky Volinky. Provozovatelé lyžařských areálů na Šumavě stále čekají na mráz, aby mohli spustit sněžná děla. Kvůli zhoršeným sněhovým podmínkám se už neližuje ani na Hochfichtu. Rakouský ski areál v blízkosti hranic je dočasně mimo provoz. Provozovatelé areálu chtějí v dalších dnech převést zbývající zásoby sněhu na sjezdovku Standard. Krajské kolo olympijského halového pětiboje všestrannosti základních škol a víceletých gymnázií proběhlo v Českých Budějovicích. Mladé sportovce podpořili špičkoví čeští sportovci jako atletka Šárka Kašpárková, hokejista Roman Turek nebo volejbalista Filip Habr. V halovém pětiboji olympijských vítězů soutěží 8členná smíšená družstva holek a kluků narozených od roku 2002 do 2005. Jedná se halový pětiboj o znaku všestrannosti olympijských vítězů, realizujeme se v 8 krajích České republiky. Ze všech těch 8 krajů uděláme pořadí. Jihočeské kolo bylo největší. Do základní školy Kubatova v Budějovicích se sjelo 250 dětí a 40 učitelů z 29 škol. Hrozně rádi tady děti přivítáme, i když takovýhle množství škol už je obrovský, ale každoročně už vlastně po třetím ročníkem se tady u nás ve škole tato akce pořádá. Děti soutěžily v disciplínách trojskok, hod medy cymbálem, skoky přes švihadlo, sedy lehy a dribling. Nejlíp nám šlo švihadlo. To jsme naskákali hodně vodu, potom jsme ještě sedy lehy nám taky šlo a trošku jsme ztratili v medicimbálu a v trojskoku. Mladé sportovce v tělocvičně podpořila mistryně světa a bronzová olympijská medailistka v trojskoku Šárka Kašpárková nebo vítěz hokejového Stanley Cupu a mistr světa Roman Turek. Ty děti, které tady jsou, tak je to taky obrovská zásluha vlastně tělocvikářů, že dokážou děti namotivovat k tomu,
že se tělocvik zase stává, nebo věříme tomu, že zase bude nejoblíbenější předmět ve škole. Děti si užili také triálovou exhibici Vlasty Kabeláče či Háčka, vítěze evropského poháru a držitele rekordu ve vyskákání a sjetí Petřínské rozhledny. A tak i když se některým týmům dařilo víc a některým míň, všichni si parádně zasportovali a užili si den. Nejsme nejhorší, ale taky nejsme úplně nejlepší. Takový průměrný. Myslím si, že bychom mohli aspoň zvládnout do 20. No, jako docela dobré, umíme se povzbudit. Máme celkem dobrý výsledky. Loni jsme byli druhý, tak letos doufám, už vyhrajeme tady. Přání se splnilo a základní škola Kubatova s přehledem zvítězila. Druhé místo vybojovali žáci táborské základní školy Zborovská a bronz do školy vezli Kapličtí. Právě Kaplici v pětiboji reprezentovala naděje české atletiky. Tak úspěchy jsou takový dobrý. Pár mistrovství České republiky vyhraných a jinak kraje a takový. Talentovaný Tomáš ovládl žebříček pěti bojařů jednotlivců mezi chlapci. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Zážitkový areál především pro děti, ale i jejich rodiče otevřeli v Selibově na Písecku. Malé návštěvníky láká hlavně pohádkové bludiště. Děti baví výtvarná dílna, ale i setkání s pohádkovými oslíky. V Selibově u Písku se děti připadají doslova jako v pohádce. Za známou pohádkovou kovárnou, kterou obývají hastrmani a čerti, totiž vyrostl nový zážitkový areál. Tady za námi je bludiště, kde děti můžou zabloudit až do pohádkového domečku. Je tady spousta posezení pro návštěvníky. Zatímco rodiče nebo učitelky odpočívají, děti se baví. Před pohádkovým bludištěm je vítá pan král s princeznou. Na cestě pak potkají kašpárka na koni nebo draka, z kterého nemusí mít strach. Pohádkové jsou i dřevěné lavičky s oslími hlavami. Máme tady dvě strašidla, které se občas promění v oslíky. Děti zvířata milují. Aladin a Jasmínka patří k oblíbencům malých i velkých návštěvníků. Zvědaví oslíci připomínají pohádkového kamaráda z filmu O bušku z pytle ven. V zážitkovém areálu je ale atrakcí ještě víc. Máme tu útulnu, kde teda děti najdou útočiště, když je škaredé počasí. Kluci a holky se ohřáli v útulné výtvarné dílně. Ze dřeva tady vyráběli zvířátka, malovali a připravovali vánoční dárky. Dělali jsme takový vlastně dřevěný přáníčka. Potom jsme to dali do takových baget. Tady jsme vyráběli takovou ozdobu. Rodiče jim ještě venku udělali fotografii uprostřed stromku a dětem se z pohádky nechtělo. Líbí se mi to tady. Z výletu do Selibovského areálu měli děti a rodiče pohádkový zážitek. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. To byla pro dnešek poslední zpráva. Už za chvíli můžete sledovat nové vydání magazínu U nás v kraji. Někdo má rád cvrkot města, někdo zase klid venkova. Kima vám nabízí jedinečný kompromis. Byty Chýnov, klidná lokalita 12 km od Tábora. S naším finančním partnerem vám nabídneme nejvýhodnější hypotéku. www.bytychinov.cz. Začínají zprávy o počasí Jihočeské televize. Vítám vás u jejich sledování. V sobotu nás čeká zpočátku zataženo, ojediněle také mlhy. V průběhu dne ale můžeme počítat většinou až s polojasnou oblohou. Vítr povane slabý jižní, o rychlosti do 4 metrů za sekundu. Nejvyšší denní teploty se budou pohybovat od 8 do 11 stupňů Celsia. 11 naměříme na Prachaticku a také Českokrumlovsku. Mírný stupeň zátěže na jedničce pak uvádí biopředpověď. Podle meteorologů bude v neděli zataženo nízkou oblačností, místy také s mlhami a ojediněle i mrholením. Stejné počasí můžeme očekávat i začátkem příštího týdne. Na teploměrech naměříme kolem 10 stupňů. To je ode mě vše, užijte si víkend a v pondělí se budu těšit na viděnou. Někdo má rád cvrkot města, někdo zase klid venkova. Kima vám nabízí jedinečný kompromis. Byty Chýnov, klidná lokalita 12 km od Tábora. S naším finančním partnerem vám nabídneme nejvýhodnější hypotéku. www.bytychinov.cz. Společnost Motorikov Group se už několik let účastní výstavy vzdělání a řemeslo, která se pravidelně koná na Českobudějovickém výstavišti. Výstava vzdělání a řemeslo mi přijde vždycky takovým vyvrcholením těch všech aktivit, které absolvujeme a které podporujeme v rámci podpory a osvěty
ve prospěch technických profesí. Poslední roky se společnost Motorikov Group v rámci výstavy prezentuje společně s partnerskými školami. My jim vlastně jakoby můžeme ukázat, ano, když budete studovat tento technický obor na této škole, tak máme s nima spolupráci a má u nás jisté zaměstnání, když budou alespoň trochu šikovní a bude se jim chtít pracovat. Součástí vzdělání a řemesla je také soutěž s názvem Talenty pro firmy, která má ukázat veřejnosti, že technika může být i zábavou. Je to soutěž týmu, kdy garantem je vždycky firma a my jsme si ke spolupráci a do toho týmu vybrali 3 děti ze základní školy z Nových Hradů z 5. třídy, tak jsou stanovená i pravidla, a 3 studenty z 2. ročníku střední technické školy. Týmy mají za úkol během 2 hodin sestrojit fungující model přístroje s elektrickým pohonem ze stavebnice Merkur. Výstava vzdělání a řemeslo je největší přehlídkou českého školství, která má hlavně žákům závěrečných ročníků pomoci se rozhodnout o svém dalším studiu a povolání. Ty prezentace těch škol, různý ty výrobky těch ty firmy, jak jsou tu. Já jako mám ráda počítače, chtěla jsem zkusit programátorství. Asi veterinu. A nebo nějakou zdravotní školu ohledně zvířat. Sužíme to ten výběr a jsem ráda, že jsem sem šla. Zeman maso uzeniny. To je výhradně české maso a kvalitní uzeniny dle tradičních receptur. Vánoční nabídka na tento týden. Pouze 19. prosince vepřová krkovice s kostí 1 kg za 59,90 a 20. prosince kuřecí prsní řízky chlazené 1 kg za 99,90. Zemanovy ceny, vaší kapse nastaveny. Krajští zastupitelé schválili rozpočet se schodkem přes 600 milionů. Rozdíl v příjmech a výdajích pokryje kraj z rezerv. V Novém Roudném u Českých Budějovic je v provozu nová okružní křižovatka. Stavbu financovali kraj, město a obec. Vánočně nasvícená zoo ohrada v Hluboké nad Vltavou láká malé i velké návštěvníky. Hezký den, po týdnu je tu opět magazín U nás v kraji, vítejte u jeho sledování. Rozpočet Jihočeského kraje na příští rok počítá se schodkem přesahujícím 600 milionů korun. Ve čtvrtek ho schválili zastupitelé. Kraj proto bude muset sáhnout do svých finančních rezerv. Příjmy 11 miliard 75 milionů, výdaje 11 miliard 700 milionů. Takové je očekávání kraje. V rozpočtu počítá podle Jaromíra Nováka s propadem, protože skončilo období masivních investic z dotací Evropské unie. Je tam tedy schodek, vlastně rozdíl 625 milionů. A my neplánujeme žádné úvěry, naopak chceme samozřejmě splácet ten úvěr, který už máme. Vedení kraje si nechce půjčovat. Rozdíl vyrovná z vlastních rezerv, což potvrdil hejtman. A my jej kryjeme tím, co jsme si dokázali naspořit z minulých let. Jihočeský kraj letos vyčerpal příspěvky na modernizace svých silnic ve výši 500 milionů korun. S velkými investicemi do dopravní infrastruktury počítá i v příštím roce. Tak samozřejmě ty pásmové opravy silnic tam určitě budou. Ze státního fondu dopravní infrastruktury by mohl získat stovky milionů korun. Do programu obnovy venkova chce kraj vložit hodně peněz. My jeho Češi do toho dáváme absolutně nejvíc. V roce 2016 to bude 100 milionů korun. Kraj podpoří jednotlivé obce, akční skupiny a tradičně dobrovolné hasiče. S ministerstvem vnitra se dohodl na mimořádné podpoře. Sbory dostanou peníze na opravy požárních zbrojnic a nákup nových dopravních automobilů. Stát na to dá přibližně 25 milionů korun, hovořím o Jihočeském kraji. My jako kraj k tomu přidáme 17 milionů korun a zbývající peníze v řadu několika milionů dodají vlastní obce. Navrhovaný rozpočet na rok 2016 schválili ve čtvrtek zastupitelé Jihočeského kraje. Těší mě na rozpočtu, že pamatuje na spolkovou činnost, vlastně na dobrovolné hasiče a na místní akční skupiny. Jihočeský kraj podpoří také své nemocnice a seniory. Počítá s výstavbou domovů v Kaplici a v Dačicích. Řidiči jezdí po novém kruhovém objezdu v Novém Roudném u Českých Budějovic. Okružní křižovatka by měla být bezpečnější pro řidiče i chodce. Stavba, na které se finančně podílel Jihočeský kraj a město České Budějovice, vyšla na 16,5 milionu korun.
V Novém Roudném už řidič jezdí po okružní křižovatce. Stavební firma ji dokončila před 10 dny. Zatím funguje ve zkušebním provozu. Kraj tady chtěl snížit riziko nehod. Tam se jednalo o takzvanou stykovou křižovatku, která byla velmi nebezpečná. Nebylo tam možno ani vyloženě chránit chodce. Z toho důvodu se vybudovala tato okružní křižovatka. Dokončení kruhového objezdu proto přivítal starosta Roudného. Provoz se vzhledem k výstavbě rodinných domů zvýšil. Je to takový i bezpečnostní prvek, protože samozřejmě ta doprava se nám přibrzdí. Tady projížděli to auto poměrně rychle. Před kruhovým objezdem na hranici Nového Roudného musí řidiči zpomalit. V rámci výstavby křižovatky dostala silnice nový povrch a odvodnění. V obou směrech vznikly nové zastávky MHD. Tato investiční akce nás stála více jak 16 milionů korun. Z toho Český kraj investoval přes 10 milionů korun. Nové Roudné je i českobudějovickou místní částí. Město se na stavbě podílelo 6 miliony korun. Hradilo další nutné úpravy a rozvody. Zejména jsou to chodníky, veřejné osvětlení, podzemní sítě inženýrské a zeleň. Pro chodce je důležité osvětlení přechodů. U křižovatky vznikl záliv pro autobusy. Potíže byly s vysokými obrubníky. Někteří lidé si myslí, že okruh bude úzký pro nákladní auta. Máme ten pocit, že pro tu větší dopravu, třeba když si vezmu, že by se měl nést kamion nebo prostě nějaký podval, tak opravdu není to jenom můj názor, zdá se nám to malé. Víc ukáže zkušební provoz nové křižovatky. Další kruhový objezd otevřeli v Jindřichově Hradci na Vídeňské ulici. Celkový náklad byl zhruba 8,6 milionů, přičemž kraj dával zhruba 3,3 milionů a zbytek dávalo město. Díky okružním křižovatkám by měl být provoz na těchto místech bezpečnější. Vánočně nasvícená zoo ohrada v Hluboké nad Vltavou je velkým lákadlem pro návštěvníky. Řetězy s tisíci žárovkami, světelné efekty a různé druhy zvířat vytváří pohádkovou atmosféru. Pojďte se s námi podívat do vánočně nasvícené zoo. Proti loňskému roku jsme určitě přidali další desítky metrů nových světelných řetězů. Přibyly i nové barevné efekty. Myslím si, že největším lákadlem jsou určitě naše vstupní světelné brány. Vrátím se zpátky, tak pozvem ho dál. Do výběhů se před Vánoci nastěhovala zvířata, která v létě na Hluboké neuvidíte. Lední medvědi, tučňáci a lachtani. Jezdíme sem každý rok. Dětem se líbí ty zvířata, ty svítící hlavně, no a mě všechno ostatní, jako mě se líbí zoo celkově. V nasvícených domcích dovádějí nosálové, ale i neuvěřitelně rychlí a hraví lemuři. Střechy, ohrady a výběhy lemují tisíce žárovek. Pro rodiny s dětmi je to velký zážitek. Zatím jsme teďkom tady na začátku, ale opravdu jsme unešený, shodli jsme se s manželem, že je to lepší než na náměstí. Posetnění je v jihočeské zoo klid. Děti i rodiče se vánočně naladí a odpočinou. 680 metrů světelných řetězů, efekty na stromech i domech vytváří pohádkovou atmosféru. Vánočně nasvícená zoo je samozřejmě o tom podvečerním, večerním čase a právě proto jsme prodloužili otevírací dobu až do 17.30. V Hlubocké zoo ohrada mohou návštěvníci zůstat do 18. hodiny. Nasvícena je přední část areálu až k jezevčí skále. Je to tady nádherný, jsem unešená, fakt se mi to moc líbí. Zoo bude vánočně svítit každý den s výjimkou 24. prosince až do 3. ledna. Bezpečnostní rada kraje jednala mimo jiné o uprchlické krizi. Česká republika není transitním koridorem. Cizinecká policie letos na jihu Čech zadržela 89 migrantů. Kraj přesto musí počítat s případnou změnou uprchlických tras. Zástupci policie, hasičů, záchranné služby, ale i krizového řízení rozebírali na krajském úřadu současný vývoj uprchlické krize. My jsme rádi konstatovali, že Jihočeský kraj není žádným transitním koridorem. Potvrzují to nízké počty uprchlíků, které letos zadržela policie na jihočeském území. Tak pokud se jedná o zadržení prostě migrantů v rámci jižních Čech, tak bylo zadrženo 89 a je to prostě číslo, které prošlo službou cizinecké policie. Nejčastěji to byly lidé z Afghánistánu a Sýrie. Situace na našem území
území je klidná. Přesto se Bezpečnostní rada kraje musí připravit na případnou změnu. Samozřejmě jsme se domluvali na určité spolupráci mezi těmi složkami integrovaného záchranného systému. Na hraničních přechodech s Rakouskem pokračují kontroly projíždějících aut a osob. Dá se mluvit i o počtech současné doby, nám slouží na hranici asi 39 policistů. Pokud by se migrační trasa změnila, mohlo by na hranici sloužit až 1000 policistů. Zatím to ale není třeba. Já chci jednoznačně uklidnit obyvatele Jihočeského kraje, že tu věc v tenhle moment pod kontrolou máme, jsme připraveni na takové záležitosti. Bezpečnostní rada kraje si na jednání rozdělila úkoly, které musí splnit do poloviny ledna. Utvoříme nějakou pracovní skupinu, která samozřejmě bude průběžně sledovat tu situaci a reagovat na vývoj. Jihočeská policie bude postupovat podle informací, které bude mít k dispozici, a to i z rakouské strany. Dobrý den. Mým hostem je dnes hejtman Jihočeského kraje, pan Jiří Zimola. Dobrý den. Dobrý den. Pane hejtmane, Jihočeský kraj schválil rozpočet na rok 2016, který je schodkový, ale mě by zajímalo to, do čeho chcete investovat v příštím roce. To znamená, zeptám se na to, kolik peněz třeba bude na modernizace silnic druhých a třetích tříd. Máte pravdu, že, a za to jsem velmi rád, je schválený rozpočet. Víme tedy, jak budeme v příštím roce hospodařit. Víme, že vedle těch základních provozních výdajů budeme chtít i investovat, ať už do oprav silnic, které jsou v majetku kraje, tedy dvojek, trojek, do zdravotnických zařízení, tedy našich nemocnic. Chceme stavět i nové domovy důchodců a samozřejmě nebudeme zapomínat ani na kulturu a sportovní vyžití Jihočechů. Když jste mluvil o těch dopravních stavbách, tak plánujete i výstavbu nějakých okružních křižovatek? Vedle té takzvané modernizace, což není nic jiného než opravy silnic druhých a třetích tříd, plánujeme i výstavbu dvou poměrně důležitých kruhových křižovatek. Ta jedna bude v blízkosti Těšovic v hlavním tahu z Českých Budějovic na Husinec a v křížení z Těšovic směrem na Prachatice. To je poměrně nebezpečný úsek a nemohli jsme do něj v uplynulých letech investovat, protože tam na rekonstrukci byly právě využity evropské peníze. To období skončilo a my tam v roce 2016 tu kruhovou křižovatku uděláme. Druhé významné místo je přímo ve Vimperku u nákupních center, kde vzniká častá nepříjemná dopravní situace, se vybuduje taky kruhový objezd. Jihočeský kraj pravidelně každým rokem investuje také do svých nemocnic i do vybavení. Jak to bude v příštím roce? Pochopitelně nezapomeneme na naše nemocnice. Máme 8 nemocnic, včetně té dačické nemocnice. Do každé z nich půjdou investice. Navíc si i nemocnice sami uspořily a využívají třeba i evropských projektů. Já mohu zmínit plánované přístrojové vybavení v nově otevřeném perinatologickém centru zde v Českých Budějovicích. Pokračovat ale bude i rekonstrukce a výstavba pavilonu v Jindřichově Hradci, respektive rekonstrukce tamního dětského oddělení. A nebudeme zapomínat ani na Český Krumlov, protože do krumlovské nemocnice se v posledních letech příliš neinvestoval a tam chceme nasměrovat také významné peníze. Další velké téma, kotlíkové dotace. Tak kolik peněz bude na Jihočech právě na ty kotlíkové dotace? Pro první výzvu počítáme s 200 miliony. Těchto 200 milionů bude připraveno k otevření 18. ledna. Já chci upozornit všechny potenciální žadatele, aby nepromarnili tuhle lhůtu, protože bude platit, že kdo dřív podá žádost, ten má větší šanci na její úspěšné vyřízení. Vzhledem k nižším příjmům do toho rozpočtu, které očekáváte, budou naopak na něco peníze chybět podle vás? Tak pochopitelně bych si dovedl představit, kdyby mohlo být víc peněz, abychom více opravovali silnice, více investovali třeba do domovů pro seniory anebo do kulturních institucí, ať už je to naše Alšova, Jihočeská galerie nebo Filharmonie, Planetárium, Muzeum. To všechno by si peníze zasloužilo, ale dovedu si také představit, že i s tím stávajícím rozpočtem bude zajištěn kvalitativní rozvoj těchto institucí a že nehrozí v žádném případě, že by někde byly drasticky omezovány. Dobře. Pane hejtmane, děkuji moc za rozhovor. Naschledanou. Naschledanou, děkuji a přeju hezký nový rok. Váhy CB děkují svým obchodním partnerům a zaměstnancům za spolupráci a přeji všem krásné Vánoce, hodně zdraví a štěstí v novém roce. Agrozet České Budějovice. Tradiční dodavatel zemědělské a zahradní techniky. Váš partner i v roce 2016.
Pohodové vánoční svátky přeje všem svým spolupracovníkům a obchodním přátelům firma FM Partner. Váš partner ve světě pojištění a financí. V malebné výšce Svachova Lhotka nedaleko Českého Krumlova se ukrývá rezort Svachovka. Jedinečné místo, které nabízí nevšední a nezapomenutelné zážitky. Novinkou rezortu je od začátku prosince destilérka Svach, kde se pustili do odvážného projektu pálení whisky. Dlouhé 3 roky bude zrát v dubových sudech. Za ty 3 roky už ta whisky by měla chytnout barvu, měla by chytnout základní vlastnosti whisky, co se týče toho, co týče nějakého nádechu, karamele, dřeva, podle toho, jaký je sud, že jo, měla by ztratit vyloženě tu lihovitost jako takovou. Je to sázka do loterie. Nikdo dopředu nedokáže říct, jakou chuť tato whisky bude mít. Otevřem sudy a uvidíme, které to, které šarže třeba dáme hned na trh a které necháme zrát na další dobu. Budeme dělat i pálenku z ovoce a pro místní budeme i dělat pěstitelské pálení. Rezort Svachovka ale není jen originální destilérka Svach. Návštěvníkům, kteří na toto kouzelné místo přijedou, nabízí mnohem víc. Je to pivovar, lázně, hotel, kongresový zázemí a taky golfové hřiště. Ať toužíte po relaxaci, sportovním vyžití nebo romantice ve dvou, stylový rezort Svachovka je pro vás tím pravým místem. Náš program pokračuje pořadem Tipy pro volný čas. Sobotní odpoledne bude v táborském kulturním centru Milénium patřit všem dětem. Těšit se můžete na živý betlém, budete se moci vyfotit s Ježíškem, Panou Marií i Josefem a rozdávat se budou samozřejmě dárky. Dorazí i Santa Claus, který bude mít 3 pytle plné překvapení pro děti ze 3 dětských domovů. Zkrátka nepřijdou ani dospělí, pro ty jsou připraveny hodnotné ceny. O zábavu se postarají například Maxim Turbulenc, Petra Černocká, zaspívají vám žáci z táborské základní umělecké školy Oskara Nedbala a přijede také kouzelník a iluzionista Tomasiano. Dětské vánoční odpoledne startuje ve 2 hodiny, tak přijďte včas. Tuto neděli proběhne v Českobudějovickém spolkovém a kulturním domě Slávie letošní poslední teraburza. Pokud patříte mezi chovatele terarijních zvířat, nebo byste si nějaké chtěli pořídit, tak na téhle akci nesmíte chybět. Bude tu pestrý výběr plazů, obojživelníků, hmyzu, ryb, drobných savců i rostlin. Všechno přímo od zkušených chovatelů a pěstitelů. Akce začíná v 9 a končí v poledne. Do konce roku potěšte své ratolesti návštěvou Prácheňského muzea v Písku. To pro ně připravilo výlet do pohádkového světa Šárky Váchové. Celkem bude k vidění víc než 10 scén z večerníčku Chaloupka na vršku. Nahlédnete do chalupy rodiny Tomšů nebo doprovodíte na koledu kluky převlečené za 3 krále. Chybět nebude ani masopustní výjev. Švýcarsko-německá společnost Výkonomy hledá obchodní zástupce pro nově vzniklé pobočky v Písku, v Táboře a v Českých Budějovicích. Jste komunikativní? Chcete si přivydělat a máte obchodního ducha? Volejte 773 40 72 98. ČSAD ST Trans Strakonice. Cestujete s námi na dovolenou za prací i zábavou. Přepravujeme vaše zásilky doma i v zahraničí. Děkujeme vám a do nového roku přejeme hodně štěstí, zdraví a úspěchů. ČSAD ST Trans Strakonice. S námi jste na dobré cestě. Krásné a pohodové prožití posledních dní v roce a hodně zdraví a štěstí v roce novém vám přeje firma Montella SRO. Specialista na slaboproudé technologie. www.montella.cz. Stavíme cesty pro informace. Když kvalitní masáž, tak thajská. Když thajská, tak jedině od rodilých thajských masérek Pantai Masáž. Neváhejte a využijte akci na vánoční poukazy. Při koupi 2 dostanete 3. poukaz zcela zdarma. Najdete nás na Pražské Třídě u Mariánského náměstí. Thank you.
rádi se o vás postaráme. Máte doma rybáře nebo myslivce a nevíte, co pod stromeček? Aquazona vám dá kapra nebo stromeček zdarma při nákupu nad 1500 korun. Najdete nás na Lidické třídě v Českých Budějovicích. Přejeme vám krásné Vánoce.